OK lidi, tohoto videjko asi jste nikdo z vás tady nečekali, ale musíme si o tom popovídat. Čus, já jsem Šufrejka a dneska tady máme úplně takový trošičku netradiční videjko. Netradiční v tom stylu, že v podstatě dneska si popovídáme o budoucnosti tohohle kanálu. Možná si teď říkáte, ne, nekončí, nebo si taky říkáte, ha, jo, konečně konec. Ani jedna z těch věcí není správně, takže dobrý, žebejt, co? Pointou tohohle videjka je to, že vám chci říct, že tak nějak trošičku se celkem docela poslední dobou hledám na tomhletom kanále. Jednoduše řečeno, jste si mohli všimnout, že jsme se od Minecraftu posunuli ke hrám na mobil, k vlogům a vlastně celkově to je takový celkem velký myšmaš. A už docela dost dlouho já přemýšlím nad tím, že bych chtěl konečně tomu kanálu dát nějakou novou fazonu. Prostě novej vzhled, rozumíme si. Chtěl bych tady dělat něco prostě, co jsem doposavať zatím nedělal. A tím mám na mysli točení jenom vlogů. Cca před půl rokem, na konci minulého roku, jste si mohli všimnout, že jsme vlastně každý týden vydávali minimálně jeden vlog. A musím říct, že tohoto období, kdy já jsem furt natáčel nějaký vlogy, mě mega bavilo. Vím, že po novém roce jsem potom hodně uvažoval o tom, jestli právě tuhletu změnu právě neudělat už rovnou hned na začátku roku, ale furt jsem si říkal, hele, nech tam ještě chvilku ty hry, třeba to bude prostě krásně koexistovat, chápem se. No, ale dopadlo to tak, že ve finále na ty vlogy jsem v poslední době neměl vůbec čas. A tak jsem si posledních pár týdnů říkal, doháje, já už chci tu změnu. A co tou změnou teda mám na mysli? Chtěl bych se na tom kanále zaměřit pouze a jenom zatím na vlogy. Neříkám tím samozřejmě, že nevydám sem tam třeba nějakou hru, třeba například nedávno jsme začali natáčet, že jo, Minecraft Angry Birds. A pořád vám slibuju, že tu hru samozřejmě dohraju, protože ono je to celkem dlouhý a jo, prostě nějak na to nebyl ten čas. Takže určitě nebojte se, Minecraft Angry Birds furt neustále budu dotáčet, nebojte. Ale co bych chtěl, tak chtěl bych, abych třeba jednou, dvakrát do týdne vydával vlogy. Osobně se přiznám, že doposavať zatím nejsem si vůbec jistý, jestli to budu dávat, ale tady vám teď slibuju, že minimálně jedno videjko vždycky týdně vycházet bude. Chtěl bych dvě do týdne, ale minimálně to jedno vycházet bude, takhle to chci říct. A rovnou bych vám i mohl říct, kdy ty videjka takhle vždycky budou vycházet, ne? Pojďme si dát ultimátum, že třeba každou sobotu a každou středu budou vycházet videjka. Myslím si, že tyhle ty dva termíny nejsou zas nějaký úplně totálně něco hroznýho, takže věřím tomu prostě, že tyhle ty dva termíny prostě dávat budu. Můžete se třeba těšit na vše možný nějaký cestovatelský vlogy, ať už třeba s Makinou nebo klidně sám, i když si myslím, že já sám asi se nikam stejně nevydám, protože jsem úplně líná svině. Vše možný různý třeba challenge, protože já jsem třeba nikdy v životě žádný challenge třeba nedělal. Maximálně tak, co si tak pamatuju, tak jsem jednou natočil ALS challenge, protože to byla prostě celkem dost trendy věc, ale to už je kámo, takových let dozadu, to je šílený. A dokonce se potom můžete těšit na všechny možný různý blbosti, jako třeba i nějaký to malinkatý vařeníčko, ale to nemyslím jako přímo jako vaření v kuchyni, ale třeba nějaký blbosti, že budem třeba tady dělat na stole a takhle, no hej, mám toho vymyšlenýho opravdu hodně. Tak či tak mi když tak můžete dát třeba do komentářů nějaký nápady, co byste třeba chtěli z nějakých vlogů třeba vidět, tím nemyslím, že mi tam teďko napíšete, chci video o tom, jak jedete na výlet s Maky. Jo, přesně takovýhle věci lidi tam nepište, protože to prostě vím už asi 100 000krát, že chcete, takže prosím vás, napište tam něco smysluplného, děkuju. Třeba tam napište něco ve smyslu, že chcete vlog na nějaký daný určitý téma, třeba například, když to tak blbě řeknu, jaký máš třeba názor na nějakou danou určitou věc. Já si k tomu třeba udělám nějaký scénář, něco nějak si to prostě sepíšu a udělám vám na to jedno daný určitý videjko, why not? Nebo mi třeba do komentářů můžete napsat, jakou byste ode mě třeba chtěli nějakou danou určitou challenge. Prostě proč ne? Prostě mi tam napište všemožný různý nějaký tipy na to, co byste ode mě chtěli vidět právě v nějaký tý vlogovací podobě. Jenom mi tam prosím vás, nespamujte zase jenom to, že chcete výlet prostě, jo. Já vím o tom, že to chcete, ale my s Makinou v poslední době nejsme nějaký, že bychom fakt jako jezdili někam na výlety. Takže jednou to bude, ale nedokážu říct kdy. Tak či tak já doufám, že jsem vám tady objasnil, co
co s tímhletím kanálem mám třeba do budoucna v plánu. Já osobně se přiznám, že tohoto rozhodnutí jsem docela dost dlouho furt promýšlel. Říkal jsem si, jestli to má cenu nebo nemá, ale já vím, že já kdybych se k tomu nedokopal právě k tomuhletomu videjku, co teďko točím, tak nikdy by žádná změna nenastala a furt bych si jel to svoje, furt bych neustále točil nějaký prostě hry na mobil, který sice ano, jo, mě některý z nich bavili, ale vím, že některý z nich byli úplnej totální shitstorm. Vím prostě, že kdybych tohoto video nenatočil, tak bych se k nikdy žádný změně prostě potom nedokopal. A teďko, v tuto chvíli, aspoň vím, že když jsem natočil toto videjko, tak už nějaká ta změna nastat musí. Kámo, jestli se za 2 týdny vrátím zase k tomu samému, co jsem předtím dělal, tak mě prosím vás někdo skopejte, díky. Ne, ale fakt lidi, já chci dělat vlogy, chci pro vás natáčet takovýhle formát, mě to samo osobně hrozně baví a já doufám, že teďko budu mít daleko víc času na to, aby to bylo lepší, propracovanější, tvořivější, rozumíme si. A tím pádem se můžete těšit v sobotu na nový videjko. Doufám, že se na to těšíte, protože bude to pecka, věřím tomu. Tak jo, tady to ukončíme. Doufám, že jste si videjko užili a že se těšíte na tuhle kompletní změnu a uvidíme se v sobotu. Tak zatím, čus.